Jak mluvit s dětmi o penězích přirozeně? Začíná to prostě doma. Ne tabulkami a přednáškou nebo učení se o finanční gramotnosti, ale úplně obyčejnými rozhovory. Ty vznikají neplánovaně, třeba po cestě do školy, do školky, na autobus, v obchodě nebo když jedeme prostě autem někam. Když dítě vidí něco, co zaujme jeho pozornost. A takové rozhovory já s dcerou vedu opravdu často. A není to nic složitého. Není to o tom, že bychom si sedli ke stolu a teď prostě jí řeknu, tak pojďme se učit o finanční gramotnosti. Takhle to prostě nefunguje. Ale ty rozhovory vznikají na základě jejich nějakých otázek nebo z jejího uvažování. A právě tyhle nějaké malé momenty, kdy ona se ptá, kde nad něčím přemýšlí, jsou neuvěřitelně cenné. A když je zachytíme a rozvineme z toho nějakou diskuzi, tak věřím, že to buduje její finanční gramotnost mnohem víc, než kdyby se o tom třeba učili ve škole v rámci nějakého vyučování. A nedávno se mě právě jedna maminka ptala, a jak takové rozhovory vznikají? My se o tom doma vůbec nebavíme. Já vůbec nevím, jako co bych měla dceři říct, nebo jak to vůbec mám začít dělat. A zrovna ten den se nám to stalo přirozeně s dcerou v autě, když jsme jeli do školy. Ona viděla nějakou stavbu, že se tam staví nějaký panelák a zeptala se, ty jo, mami, to asi musí stát hodně peněz, než se takový panelák postaví. A já říkám, jo, to stojí hodně peněz. Co si myslíš, že se všechno platí, když se staví panelák? Nebo co si myslíš, že stojí hodně peněz? A ona se zamyslela a říká, asi takové kachličky, to stojí asi hodně peněz. Jo, kachlička asi stojí hodně peněz. A co víc se ještě musí platit, aby se takový panelák mohl postavit? A začali jsme se bavit o tom, že je potřeba zaplatit ty dělníky, nebo že je potřeba zaplatit ten stavební materiál, nebo že bylo potřeba na začátku koupit tu půdu, ten pozemek, na kterém ten panelák roste. A začali jsme si povídat o tom, že ti lidi tam vlastně chodí do zaměstnání. Díky tomu, že tam chodí, tak potom domů přinesou peníze, na základě kterých si oni můžou koupit nějaké bydlení a jídlo, anebo nějakou zábavu. A takový malý rozhovor nebo její otázka, jestli ten panelák, nebo taková jenom věta, že ten panelák musí stát hodně peněz, tak z toho vznikl dlouhý a zajímavý rozhovor o tom, co všechno se musí platit. A protože kolem té stavby jezdíme skoro denně, tak to nebyl náš první rozhovor na tohle téma. A už dříve jsme si o tom povídali. Povídali jsme si o tom, že vlastně tu stavbu řídí nějaká firma nebo nějaký člověk nebo nějaký šéf, který si většinou na to půjčí nějaké peníze z banky a díky tomu může najednou koupit ten pozemek a platit všechny ty materiály a ty dělníky a až se to všechno postaví a rozprodá, pak se to bance zase vrátí a vlastně je tam nějaký rozdíl, na základě kterého ten majitel té firmy na tom vydělal. A začali jsme se jako bavit, jak vlastně tohle funguje. A povídali jsme si o tom, že někdy prostě rodina nejčastěji, aby si mohla koupit ten byt, tak se na to taky musí půjčit peníze v bance a pak to splácí spoustu let a podobně. A jsou to přirozené rozhovory, které to dítě zaujme, že něco venku uvidí a zeptá se, nebo to okomentuje, nebo nad tím přemýšlí a je skvělé toho prostě využít. A jaký je takový cíl těch rozhovorů o penězích? Ten cíl není nasypat do dítěte úplně všechny informace. Není ten cíl říct všechno 100% správně. Není cíl říct všechno prostě tak, aby to, tomu, to dítě tomu prostě nerozumělo a mělo úplně guláš v hlavě. Ale je skvělé mu říct to tak, aby ho to zaujalo. Aby v ní rostlo porozumění, že nad tím prostě bude více přemýšlet, nebo že bude vědět, jak svět prostě funguje. A já tyhle momenty prostě beru jako takové malé dílky skládačky, které postupně do sebe zapadají a budují se v nějakou souvislost a v nějaký větší obrázek. Přirozeně a bez tlaku. A samozřejmě řeknu někdy něco, čemu to dítě prostě nerozumí. Jak fungují půjčky nebo hypotéky, nebo co to znamená spoustu let, že se něco splácí. Ale za týden, za měsíc, za půl roku, když se bavíme zase o něčem a navážeme na nějaký rozhovor, který jsme vedli v minulosti, tak jí to prostě se postupně vykresluje ten obrázek a věřím, že to jsou prostě momenty, díky kterým ona se může naučit něco zajímavého, jak prostě ten svět funguje. A důležité je, že já vlastně nikdy ten rozhovor nezačínám. Začíná ho vždycky ona.
že něco vidí, že ji něco zaujme a že se prostě zeptá. Že mi řekne, nad čím ona přemýšlí nebo co slyšela ve škole. A co když prostě jste zatím žádný takový rozhovor nevedli, nebo neměli jste, nebo máte pocit, že se dítě vás na nic takového neptá a nemáte vůbec ty příležitosti, jak ten rozhovor vést? Já bych vás chtěla pozbudit, abyste nad tím přemýšleli a měli prostě tu informaci v hlavě a celý následující týden vnímali, na co se vás dítě ptá a jestli by to nešlo nějak navést na nějaký finanční rozhovor. A věřím, že budete možná překvapení, že se vám taková situace stane. Protože jakmile jsme otevřeni těm rozhovorům, tak oni prostě přicházejí přirozeně, neplánovaně a je na nás, jestli to prostě využijeme nebo nevyužijeme. A nebo si můžete vzpomenout na nějakou situaci, na co se dítě ptalo a co jste prostě jen tak zametli pod koberec a můžete říct, víš, vzpomínám na to, jak ses mě ptala, že něco, nebo že chceš vědět, jak funguje bla, bla, bla. Chtěla bych ti to teď vysvětlit, nebo pojďme se k tomu vrátit, nebo předtím jsem neměla čas, ale teď jsem si na to vzpomněla, bylo by super si o tom popovídat. Protože to jsou prostě malé rozhovory, které v dítěti postupně budují finanční gramotnost a povědomí o různých aspektech. A chci vás pozbudit k tomu, abyste ty příležitosti viděli, abyste se o ně zajímali a abyste je prostě využili, když přijdou. Protože jak se třeba příště dá využít takový rozhovor o této stavbě? Můžeme třeba se dítěte zeptat, co všechno se musí zaplatit, aby takový panelák mohl vzniknout. Že se musí platit nějaké pracovní stroje, nákladáky, bakry, nebo nějaký člověk, který to všechno nakreslí a řekne, kde co jak bude postavené. Nebo že pak fungují lidi, kteří se postarají o to, aby se ty byty prodaly, protože kdyby se neprodaly, tak vlastně na tom ten šéf nevydělá. Nebo takové další téma, které můžeme probrat s tím dítětem příště, je, jaké další stavby známe, které se staví. A třeba pojedeme kolem velké křižovatky, která se nám staví ve městě a dítě jako začne přemýšlet, ale ono se pak neprodá a nikdo z toho jako nevydělá ty peníze, když se ta křižovatka postaví ve městě. A můžeme se bavit o daních a o tom, že někdy se to platí prostě společně z našich daní. Někdy se na tom nevydělá, že by se vydělat nějaké peníze, že se něco postaví, ale v tom ten užitek, že město bude bezpečnější, nebo že tam nebudou kolony v některých těch částech, protože to pojme ta větší křižovatka. A že je prostě v pořádku si kupovat věci, které nám nepřinesou jenom peníze, ale přinesou nám i nějaké pohodlí, nebo nějaký smysl, nebo něco, do čeho prostě ty peníze chceme dát. A někdy se třeba můžeme i zeptat, nebo vést ten rozhovor směrem, že někdy prostě, aby jsme viděli ten výsledek, tak to trvá dlouho. Jako třeba ta stavba. Ta se nepostaví za den, za měsíc, za týden, ani za rok. Ta se staví dlouho a od první myšlenky, že se tam postaví panelák, do konečné finální verze, kde je všechno prodané, tak to trvá skoro věčnost. A je v pořádku budovat v dítěti vlastně ten pocit, že některé věci trvají dlouho a je potřeba si budovat tu vytrvalost a disciplínu a píly. A můžeme se zeptat dítěte třeba, co by ono chtělo zažít hned, nebo mít hned, nebo umět hned. A možná řekne nějakou dovednost, že by se chtělo naučit třeba hvězdu, ale naučit se hvězdu u dítěte taky trvá dlouho a musí to zkoušet hodněkrát, aby tu hvězdu udělalo. A nebo řekne nějakou věc, že si přeje nějakou věc, prostě telefon, tablet, já nevím, cokoliv. A můžete třeba použít finanční omalovánky, které mám zdarma na webu ke stažení, Monika Kolmanová /omalovánky a vytisknout si, tam si dítě napíše, na co šetří a postupně vybarvovat políčka podle toho, jak si na to už šetří a že už je třeba ve třetině nebo v polovině nebo že už je skoro na konci. A tak, jak vidíme stavbu, že postupně roste, tak dítě uvidí, že postupně si na tu věc šetří a uvidí ten progres, který ho bude motivovat. Pokud vás tohle video zaujalo, nezapomeňte mě sledovat tady na YouTube nebo na sítích a dejte mi třeba do komentáře nějakou zprávu, jak vy využíváte takové rozhovory. Mějte se hezky a nashledanou.